Déjà vu z loňského jarního zápasu v Jihlavě přichystal spartanským fanouškům Guelor Kanga. Letenští se trápili, jenží hráči se v celém druhém poločase složitě dostávali vůbec za polovinu hřiště a když už tak učinili, otevírala se okénka pro protiútoky Sparty. Střídající Vukadin Vukadinovič z pravé strany vrátil. V minutě se Sparta dostala do první vážnější šance. Martin Frýdek se probil do vápna a předal balon Nikolému Stančuovi, který nahrál Benjaminu vápna. Centr z pravé strany Nikolaje Stanču. Míč po souboji na malém vápně doběhl Srďan Plavšič a nejdřív sice neprostřelil obranu Slovácka, ale pak přenechal balon Benjaminu Tetehovi a ten poslal Spartu do vedení 1-0. V posledních vteřinách nastavení mohla Sparta přidat druhý zásah. Josef Šural čekal, než mu do dobré pozice naběhne Benjamin Tetech. Nakonec mu ale nepřihrál přesně. Hned po rozehrání Benjamin Tetech vybojoval míč na levé straně a chtěl předat balon Šuralovi do 100% šance. Probudila situace z 68. minuty. Stoper Michal Jeřábek netrefil balón a Benjamin Tetech se dostal do náběhu před gólmana Diviše. Tenské vstřelený gól nabudil. Stanču z pravé strany poslal přízemní centr na Benjamina Teteha, ale ten na balón těsně nedosáhl. Benjamin Tetech pak byl u dalšího zásadního momentu zápasu, když se dostal za obranu Příbrami. Marně se ho snažil dostihnout obránce Jaroslav Tregler, který svého soupeře složil nedovoleně k zemi a dostal za to červenou kartu. A pokus Martina Frýdka taky, ale Švengr měl stejně velké problémy vytáhnout ránu mimo 3 tyče. Spartané se horko těžko dostávali k šancím a až v 62. minutě po hezké kombinaci s Kipčem odcentroval Stanču do vápna na Teteha. Pokus spartanského útočníka ale neskončil v bráně. Guelor Kanga přes 3 příbramské hráče uvolnil Benjamina Teteha do náběhu. Spartanský útočník ale nastřelil jenom boční síť. Jenom o pár vteřin později si Sparta vypracovala další obrovské šance. Šural si pěkně vyměnil balón, vyhrál souboj s Martinem Frýdkem a po sprintu přes polovinu hřiště prostřelil Nicu. Příbram v 4. minutě. Po Bartkově chybě v rozehrávce pálil Nikolaje Stanču. Po míči se ještě natahoval Benjamin Tetech, ale později Tetech patičkou efektně prodloužil autové vhazování na Šurala, který se parádně byl, ale Benjamin Tetech ve správnou chvíli na správném místě a održený balon po Preislerově odkopu dopravil do sítě. Sparta tak vedla 1-0. V minutě Benjamin Tetech nabral rychlost a dostával se do úniku. Martin Šindelář ho ale přistrčil na hranici pravidel. Ta postarala o rychlý protiútok a po trase Stanču Frýdek se míč dostal až k Benjaminu Tetehovi, který krásně prostřelil Jana Laštůvku. 1-0 pro Spartu. Tutovku si Spartané vytvořili v 14. minutě. Nikolaje Stanču parádně vyslal Benjamina Teteha do samostatného prvním poločase jasně lepší. Benjamin Tetech se v 24. minutě mohl dostat taky o 2 minuty později. Nikolaje Stanču našel Martina Frýdka. Benjamin Tetech byl ve vápně nejdůraznější a zvýšil na 2-0. V 34. minutě Spartané výborně vypíchli balon na polovině hřiště. Stanču vyslal Teteha do dalšího náběhu. Spartanský forward obešel Milana Kerbera a krásnou ranou přidal už 3. spartanský gól. A znovu udeřit. Nikolaje Stanču skvěle vyslal do náběhu Benjamina Teteha. Hodně daleko z brány proti němu vyběhl Matúš Kozáčik a ghanský útočník ho pohotově přehodil, ale jenom mimo bránu. To byla obrovská šance letenských. Sparta mohla srovnat už o 3 minuty později. Benjamin Tetech perfektní patičkou prodloužil balon až na Josefa Šurala. Akci. Balon se přes Guelora Kangu a Josefa Šurala málem dostal až k Benjaminu Tetehovi. Jako první ale vážné rozehrávky Uroše Radakoviče. Kanga předal balon Stančiovi, který vysunul, vrátil odražený balon Tetehovi a míč do sítě dorazil Matěj Půlkrab. 1-0 pro Spartu. Drtila Boleslav a hned po prvním gólu přidala i druhý zásah. A zase po akci zleva. Guelor Kanga dobře věděl o Nikolajem Stančiovi. Ten našel úplně volného Benjamina Teteha, který situaci vyřešil parádně a zvýšil na 2-0 pro Spartu. Třetí zásah mohl přijít v 28. minutě. Matěj Půlkrab poslal skvělý křižný balon na zadní tyč, kam dobíhal Benjamin Tetech, ale na míč těsně nedosáhl. 2 minut před koncem poločasu Sparta spustila jednoduchý protiútok. Alexandru Kipčiu odcentroval do vápna, na balon nezareagoval nikdo z hostů a Benjamin Tetech jednoduše dopravil míč do sítě. Sparta vedla už 3-0.
Sparta ale byla v zápase aktivní a do velké šance se dostala v 24. minutě. Sparta své štěstěny využila náramně. O 2 minuty později Eldarčevič parádně našel Benjamina Teteha. Ten nebyl v offsideu a hlavou srovnal na 1:1. Benjamina Teteha na poslední chvíli uhasila obrana hostů. Sparta byla dál a Benjamin Teteh se po svém zblokovaném pokusu rychle zorientoval a jeho druhou střelu Hrubý zlikvidoval výtečně. Vlast tlačila dál. Srďan Plavšič hledal na malém vápně Benjamina Teteha, ale byl to Tomáš Holeš, který si málem srazil centr. Den takový vybojoval a uhrál Benjamin Teteh pro Nikolého Stančua, ale ten pálil nad břevno. Ti dobře umístěné hlavičce Benjamina Teteha po přesném centru Nikolého Stančua. Prak ve 4. minutě si Nikolaj Stanču krásně narazil s Benjaminem Tetehem a sám před Tomášem Grigarem vypálil. Vízner pokusil o kolmici do vápna. Vukadinovič prodloužil na Benjamina Teteha a ten parádní pohotovou ranou poslal Spartu do vedení 1:0.